Prosím, jak jste tedy spokojená s polštářem Relaxer Home Comfort? Velmi spokojená. Máte tam... A jaký máte z polštáře pocit, když jej používáte? Asi nejvíc je to asi takový velký pohodlí a úleva od tlačení v nohách nebo od bolesti v noh. Ano. A jak tedy hodnotíte kvalitu polštáře? Co byste řekla o kvalitě? Kvalita polštáře? No je to hodně kvalitní produkt a nevím, asi je to odpovídající ceně. Ano. A doporučila byste tento výrobek svým přátelům a známým? Určitě, již se stalo. Skvěle. A na závěr poslední otázka, souhlasíte s uveřejněním této nahrávky na www.medicalcomfort.cz? Mohli bychom ji uveřejnit? Jasně, určitě. Tak velmi děkujeme za váš čas, přejeme krásný den, ať se daří. Mějte se hezky taky. Vy taky děkujeme, na shledanou.